Vítam vás do toto videjka. Dneska sú tu se mnou holky. Ahoj, ja som Micka. A ahoj, ja som Nora. A ja som Elizabeth. A dneska si rozbalíme jednoho leposa malýho. Nejsou takovýhle mrníky, ako máme tady vedle sebe. Akorát tady mám... Ježiš, ty tady nepadej chobotnice. No spíš... Takže tady máme kočičku, ptáčka a chobotnici, spíš chobotničku. A to nebude takovejhle zajíček. Se bude rozbalovat. Ahoj, já jsem ještě Jessica. Již tady jsem spadla k to koňovi. Takže já jsem Jessica. A já jsem Nerka. A my jsme kamarádky. Tak takhle si tady rozbalíme tohle. Již tady to padá to pozadí. Já to dám sem. Tak tady máme toho zajíčka. Jdeme ho rozbalit. Promiňte mi to takhle prostě potřebuji to mít takhle. Prostě jak to nerozbalím. Tak už se to trhá, koukejte. Tak trochu tady spadly pečepáce a nic. Já se to jenom takhle dám trochu. Promiňte, že tady to takhle, protože já mám to jednu ruku. Takže tady máme takhle ještě to trochu to, takže to ještě porozbalím. Takže takhle máme tady zajíčka, takhle tohle tam ještě tam. Takhle. A teďka tady udělám dírku nějakou prstem. No dobrý. Tak a tady to takhle rozbalím. Tak. Jo, co pak tam je? Koukejte, takovýhle krásný morčátko, bylo v tom překvapku. Koukejte. Prostě takovýhle, mně se líbí, protože koukejte, mně se líbí je na tom ty vlásky. Takže prostě jednou jsem si ho tohle morčátko koupila. Ale mě ho rozkousal náš mazlíček pes. Takže já jsem se ho objednala znovu. A toho zajíčka, ten se mi taky poškodil normálně. Tak, vyndáme toho zajíčka. Takhle to vypadá. Tohle ten zajíček, to jsme zničili, protože jsem na něj dal špitky a to jsme asi neměla dělat. Promiňte, že se to nezaostřuje, ale neumím zaostřovat. Takovej. Takže předtím video, co jsem natáčela dneska jsem si udělala dvě videa. S tímhle tím to je poslední dneska. A to. A ještě k tomu. To. Tam to byla předtím LPS svatba, takže se na ní určitě koukněte. Jako Ellen kanál, Elenky Kalová kanál je to. Takže tady máme. Se postavte tady. No, tohle dám sem. Já se ještě z toho vyndám tohle. Tady mají stoleček. Tady já tomu trochu musím srovnat. Tak. Ježiš. Je všechno, ano, tak nechám to na to. Je takovýhle dvě morčátka. Ta zajíček a morče. Vedám sem. Morčátko. A zajíčka. Ještě to všechno padá. No tak, ještě. Víte, že to je úplně spadlý. Že to tady budu loučit úplně spadlý. A ještě se moc krát omlouvám, jestli trochu mluvím potichu, jestli mě budete slyšet potichu. Protože já tak někdy nemluvím nahlas, prostě potichu. Počkejte, tady vysadím jenom tu korunku. Kterou má korunu. No dobrý, už tak. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, dejte like, koment, odběr a budeme rádi za každý zvoneček. Tak čus!